Jak poznáme raka? Nejlepší doba pro vyhledávání lidských raků je při stříbřitém světle měsíce. Obvykle je snazší rozeznat je v noci, když se nastrojení vydají zasněním, obklopení živou představivostí. Měsíční svět jim neobyčejně sluší. Hodí se k jejich proměnlivým náladám a četným emocím. Rakovu povahu snáze pochopíte pozorováním měsíce za jasné noci někde na venkově. V městském smogu by to asi bylo obtížnější, ale nakonec se můžete podívat do kalendáře. Všimněte si, jak se mění tvar a vzhled měsíce, jak se zvětšuje, pomalu dorůstá do dokonalé kulaté koule na obloze. Když ubývá, postupně mizí, takže nakonec zůstane jen tenký srpek stříbřitého světla. Rakovi měnící se nálady synchronizují s měsícem, čímž podléhají stejnému záhadnému lunárnímu vlivu, který způsobuje mořský příliv a odliv. Přesto se měsíc vlastně nemění, jenom se zdá, že ano. Stejně tak raci zůstávají stejní lidé během svých euforií i depresí. Tato spolehlivá periodicita, konstantní ve své měnlivosti, umožňuje raka lehce poznat, když umíte určit, ve které fázi se právě nachází. Poprvé si ho asi všimnete při jeho šíleném měsíčním smíchu, je nevyhnutelně nakažlivý. Zaslechnete při něm celý hlasový rejstřík spolu s hlubokým hrdelním podtónem. Hyhňá se a zručí, až nakonec vybuchne v hlasité chechtání, které zní přesně jako 200 slepic snášejících 200 dokonalých vajec. Je-li rak v obzvlášť společenské náladě, nebudete mít potíže ho najít. Je to nejzábavnější člověk v místnosti, který se nepřestává smát. Nepředvádí-li se sám, směje se kouskům někoho jiného. Nikdo nemiluje vtipy jako rak a tato část jeho osobnosti skoro leká, když smích tak nepochopitelně vytryskne z jinak tiché a mírné osobnosti. Měsíční humor vyvěrá z hloubky. Nikdy není mělký nebo povrchní, protože vychází z citlivého pozorování lidského chování. Rak nemusí používat svůj měsíční smích každý den, ale když ho dokáže v mžiku vylovit ze staré truhly ve sklepě. Tito lidé nedychtí po zájmu veřejnosti jako extrovertní lvi nebo klaunčtí střelci. Pokud je však veřejný zájem těší, mají ďábelský smysl pro publicitu. Nenechte se ošálit jejich skromným vystupováním. V skrytu duše jsou rádi středem pozornosti. Nenajdete raka, který by vášnivě hledal slávu. Nehledá nic s opravdovou náruživostí, ale rozhodně se před ní nebude schovávat. Má mnohem větší sklon se oddat potěšení z aplauzu, než před ním utíkat. Raci se sice mohou před jistými věcmi ukrývat, ale můžete si být jisti, že uznání k ním nepatří. Jste-li člověk, který se lehce nachladí, nezapomeňte si obléknout pláštěnku, kdykoliv přijdete do styku s rakovou plačtivou, melancholickou náladou. Omotá vás vlhkými dekami, až se budete celý třást. Rak se dovede utápět v depresi hlubší než dno oceánu, ačkoliv své obavy dobře skrývá bláznivým lunárním humorem, zůstávají přítomné a straší ho ve dne v noci bezejmenným nebezpečím, které na něj číhá ve stinných zákoutích. Pesimismus je vždy na blízku, vždy připravený překazit báječné rozlety fantazie. Když se rak zbaví dorážejícího vnitřního hlasu, který ho nepřestává varovat, že se ve vesmíru ztratí,
dokáže vzlétnout ke hvězdám na pavoučích křídlech své imaginace. Avšak dokud se nenaučí potlačovat strach, je jeho achilovou patou a zraní ho pokaždé, když se pokouší vzlétnout příliš vysoko. Jeho slzy nikdy nejsou krokodýlí, vytékají z hlubokých řek křehkého zranitelného srdce. Jeho citům můžete zasadit ránu ostrým pohledem nebo hrubým tónem hlasu. Krutost mu buď vžene slzy do očí, nebo způsobí naprosté odcizení. Je zvláštní, že raci zřídka dostanou horečku, spíš trpí zimnicí. Nebude lehké zahlédnout raka v této náladě, protože když se mu ublíží, uchýlí se do vyčítavého ticha. Někdy umí ránu vrátit s téměř štírovskou pomstychtivostí, ale většinou to udělá v skrytu, nikoli v otevřeně jako štír, který opovrhuje následky svých činů. Zpravidla se však o odvetu nepokusí a spokojí se s tím, že se stáhne do své ulity. Jakmile jste ho zranili, můžete do něj šťouchat ostrým hrotem celé dny a nedostanete se k němu. Nebude reagovat na zvonění telefonu či domovního zvonku, ani nebude otvírat poštu. V období nejistoty, zoufalství a smutku hledají raci úkryt a samotu. Jako skuteční raci bývají také mrzutí. Člověk, který vám před chvíli podrážděně odpověděl, když jste se ptali, kolik je hodin, ten, co vám málem ukousl hlavu, když jste chtěli podat sůl, byl pravděpodobně rak, procházející obdobím špatné nálady, kdy nenávidí celý svět. Nemá zlost na vás. Je zklamaný životem. Dostane se z toho, až měsíc vstoupí do nové fáze a bude zase laskavý a chápavý jako předtím. Podívejte se do novin, kdy začíná další čtvrť, a vyčkejte, až se vrátí příliv. Existují dva základní typy raka. První má hezký kulatý obličej, jemnou pleť, široká usmívající se ústa, téměř kulaté oči, celkově poněkud dětský obličej. Vzpomeňte si na měsíc. To je dokonalý příměr. Druhý typ je běžnější. Nezaměnitelné, račí podoby si v obličeji okamžitě všimnete. Uvidíte dost velkou lebku, převislé obočí a vysoké lícní kosti. Obočí se zdá být spojené v jakémsi permanentním zamračení, které však ku podivu není nepříjemné, spíš zajímavé. Tento typ má také výraznou spodní čelist a vystupující nebo nepravidelné zuby. Oči má malé a většinou hodně od sebe. Někdy spatříte raka, který je kombinací měsíčního a račího obličeje, ale každý z nich je tak markantní, že je poznáte jako jedince planetárního vládce měsíce, narozené ve znamení raka, i v případě, že jsou smíšení. Někteří z nich jsou nesporně korpulentní, ale velká většina má výrazně hubenou postavu. Končetiny mohou mít v poměru k trupu nápadně dlouhé. Ramena jsou nadprůměrně široká a ruce a nohy jsou buď neobyčejně malé, nebo hodně velké. Mnozí raci mají kolébavou chůzi, když se pohybují rychle. Ženy, ať jsou tlusté nebo hubené, obvykle nosí svetr o pár velikostí větší než sukni, anebo mají absolutně plochou hruď. Tento znak je v obou případech dost nápadný. U raků ženského pohlaví není tato část anatomie nikdy střední velikosti. Všichni lunární lidé mají velice výrazné rysy. V průběhu konverzace se jim tváří mihne na tisíc nálad. Znáte někoho, kdo se někdy zběsile chechtá a hned sklíčeně pláče,
nebo kdo na vás občas podrážděně vyštěkne a potom se schovává, když se ho dotknete. Chová se k vám obyčejně s jemnou ohleduplností? Jestli je tento člověk nevrlý a přesto laskavý, fascinující společník s hlubokými studnami tvůrčí představivosti, zřejmě se narodil koncem června nebo v červenci. Raci natolik ovládají svou obrazotvornost a jejich nálady jsou tak intenzivní, že je můžete také pocítit. Jejich imaginace se zmocňuje radosti i zoufalství, hrůzy i soucitu, smutku i extáze a rychle si každou emoci ukládá do výborné paměti. Jako zrcadla a fotografické přístroje absorbují tito lidé představy a věrně je odrážejí. Každá zkušenost je vryta do srdce, jako je fotografie zachycena na negativu. Nikdy nezapomenou na lekce, které jim život uštědřil, ani na lekce, které dějiny naučily lidstvo. Rak má úctu k historii a obvykle je v hloubi duše vlastenec. Historické postavy ho fascinují stejně jako jeho předkové. Často sbírá starožitnosti a minulost v něm vzbuzuje neukojitelnou zvědavost. Svým způsobem je duševní archeolog, který neustále vykopává víc a víc úžasných faktů. Je také studní tajností. Lidé Rakovi automaticky svěřují svá tajemství, ale jeho citlivě naladěné emoce již stejně odhalily, co mají na srdci. Rakovo soucítění je hluboké a silně intuitivní. Asi neexistuje tajemství, které by zcela neobnažil, má-li o to zájem. Je to však jednosměrná silnice. Vstřebá sice všechno o vás, ale vy se nikdy nedozvíte jeho skryté myšlenky. Pečlivě své vnitřní pocity chrání před zvědavýma očima. Typický rak nerad hovoří o svém soukromém životě, ale s potěšením si poslechne o vašem, protože jeho představivost mu umožní doplnit si lehce části, které jste vynechali. Málo kdy však soudí, pouze shromažďuje, absorbuje a odráží fakta. I když odráží emoce zpět jako zrcadlo, nevzdá se hmatatelných věcí bez boje. Projděte se po pláži a pozorujte zvyky kraba. Když uchopí nějaký předmět, dejte si pozor, aby to nebyl váš palec u nohy. Za žádnou cenu ho nepustí. Radši by ztratil klepeto. Pokud krab klepeto skutečně obětuje, naroste mu nové. Takže může znovu svírat věci se stejnou houževnatostí. Budiž vám to ponaučením, chcete-li raka donutit vzdát se něčeho, co opravdu chce. Rak nikdy neupustí od objektu, který má rád, což může zahrnovat milovaného přítele, či titul, nebo zaměstnání, nebo věci od starého medailonku k ošoupaným bačkorám s prochozenými podrážkami. Zatímco jste na pláži, zapamatujte si další krabovy zvyklosti, například jak se pohybuje. Vyhlédne-li si váš palec u nohy, nikdy k němu přímo nezamíří. Nejdřív udělá pár kroků dozadu, potom na stranu. Najednou se bez varování vydá na druhou stranu. Zdá se, že se vždy pohybuje opačným směrem, ale nespustí svůj cíl z očí ani na sekundu. Pokud se ten lahodný palec začne vzdalovat, vyrazí přímo dopředu a jestli nechcete, aby se vám do něj zaryla klepeta, radši byste měli vzít nohy na ramena. Když krab vidí, že mu hrozí ztráta sousta, na které si brousí zuby, myslí to vážně. Lidský rak tuto taktiku přesně imituje. Tito lidé nikdy nejdou rovnou po tom, co chtějí. Jejich strategie je pohybovat se jakýmkoliv směrem, kromě přímo vpřed.
hrají tuto hru do nekonečna, dokud to nevypadá, že jejich výhru shrábne někdo jiný. Potom rychle a chytře vyloží karty. Vrhnou se kupředu, pevně sevřou daný objekt a odmítají ho pustit. Když mají někomu něco dát, chovají se skoro stejně. Rakovo srdce je příliš citlivé, aby ho nedojala něčí potřeba. Doopravdy mu záleží na druhých a chce pomoci. Ale bude se opatrně držet v pozadí a čekat, jestli se nenajde někdo, kdo se odhodlá k akci první. Proč by měl nesmyslně plýtvat časem nebo penězi, když to není nutné? Teprve když ostatní zdroje selžou a žádná jiná pomoc není v dohledu, rak zachrání tonoucího v poslední minutě. Dvakrát vás nechá se potopit, ale zachrání vás těsně před tím, než se nad vámi zavře voda po třetí. Je příliš laskavý na to, aby sledoval, jak se topíte, ale rozhodně se celý nezamáčí, když je na blízku plavčík, nebo když to vypadá, že ke břehu doplavete sami. Je to sebezáchrana, ne sobectví nebo nedostatek soucitu. Pod tvrdou konzervativní skořápkou je rakovo srdce měkké. Má však na rozdávání jen určité množství času, peněz a citu a dává přednost tomu je rozdělovat moudře. Jeho konečné gesto bude mnohdy velkolepé a štědré. Přesto v koutku duše považuje za rozumné pozorovat a čekat, než se vrhne do vody. Nikdo ho nemůže vinit z toho, že je impulzivní. Když se konečně pohne k činu, bude se chtít opřít o své nebo vaše zkušenosti. Rak vždy pečlivě zvažuje své akce na základě zkušeností, buď svých nebo cizích. Potřebuje sílu uznávaného precedentu nebo finanční jistotu jako svou základnu. Bojí se podniknout něco na vlastní pěst bez určitého druhu pojistky. Proto také většina jeho podniků končí úspěchem a každá závěrečná akce je v podstatě brilantně zasazenou ránou z milosti. Pochopitelně raci málo kdy spadnou v noci do hluboké jámy. S ohňovým měsíčním znamením nebo s ascendentem v jednom ze znamení ohně mohou občas podniknout riskantní manévr, ale nezdaří-li se, budou nešťastní, že jednali proti svému rozumnějšímu vnitřnímu úsudku. Například vliv lva nebo střelce je může dohnat k činu, ale když se po porážce uchýlí zpět ke svému vlastnímu slunečnímu znamení, trpí. Raci mají sklon dumat nad chybami, místo aby neúspěch setřásli a pokusili se znovu, takže chvíli trvá, než využijí další příležitost. Muži i ženy, raci, milují svůj domov s vážností, která hraničí s uctivostí. Žádný zanícený kněz nikdy nepovažoval svůj oltář za tak posvátný, jako považuje rak místo, kde si věší klobouk. Asi si u něj všimnete nápisu na zdi "Není nad domov", který jeho dcerka vyrobila ve škole a on jej považuje za neocenitelné mistrovské dílo. Nezapomeňte ho často obdivovat. Domov je pro něj místo, kde žije, miluje, hraje si, sní a cítí se bezpečný. I když možná pracovně procestoval půl světa, nikdy není zcela šťastný bez domácího krbu. Někdy si schválně všimněte rakova výrazu, když se právě vrátil domů z dlouhé cesty. Vyslovená extáze. Nehledě na množství ušetřených peněz, se rak nikdy necítí finančně zabezpečený a bez ohledu na množství lásky, které se mu dostává, potřebuje stále více.
Jeho city mu nikdy neposkytnou dostatečnou jistotu, aby mohl polevit ve svém úsilí. Neustále hromadí hmotný majetek v obraně proti nějaké budoucí imaginární pohromě. Někteří radci dokonce mají pod postelí velké kartonové krabice s jídlem všeho druhu. Pomáhá jim to odhánět noční můry. Asi si myslíte, že trochu přeháním, ale kdy jste se naposledy podívali pod postel nějakého raka? Nenajdete-li tam konzervy? Podívejte se do spíže. Zřejmě objevíte 2 tucty konzerv paprikového koření a 28 krabic strouhanky, které koupil ve výprodeji v roce 1943. Na co to schovává? Nemějte tak směšné otázky. Jednou může nastat hladomor. Je na něj připraven. Noé se musel narodit v červenci. Potopa ho také nezastihla bez kormidla. Proč nespotřebuje všechnu tu papriku a strouhanku? Odpověď na tuto otázku vyvolává další. Proč nepoužívá těch 14 nových pyžam a téměř 100 vlněných šál, které během posledních let dostal jako dárky? Ještě jsou zabalené v dárkovém papíru. Kdo ví, třeba plánuje zabalit do nich zvířata, aby jim nebyla zima, až přijde další potopa. Je to možné. Myslí daleko dopředu a živě si pamatuje včerejší katastrofy, i když při nich nebyl. Často najdete raka ve vodě, když neplave, lyžuje na vodních lyžích nebo se aspoň brouzdá na mělčině. Pokud nemá v horoskopu určitý planetární vliv, který způsobuje obavy z vody, většinu volného času tráví na pláži. Hodně lidí v tomto znamení vlastní čluny. Raději si pořídí malou loď, na které mohou uniknout, než aby si koupili 10 barevných televizorů a 50 limuzín. Někteří raci mají pohádkové jachty, ale blaženě pádlují ke štěstí i na pramici nebo kánoji. Je to, jako by měli jakýsi zvláštní tajný sen, který se ztratil někde v hlubokých vodách a oni ho nepřestávají hledat. Nejméně polovina raků, se kterými se potkáte, budou víkendoví jachtaři. Možná je vábí měsíc a příliv. Ať je to cokoliv, nikdy nejsou tolik náladoví, když chodí po vlastní palubě v teniskách, které si koupili, když dělali státnice na vysoké škole. Ať vás ani nenapadne navrhnout, aby si koupili nové. V jedné věci musíte tyhle lidi pochopit. Když je něco staré, má to hodnotu. Když je to nové, je to podezřelé. Rakovy emoce mohou být silnější než jeho fyzická síla. Starosti a obavy mohou vést k tomu, že onemocní a veselá nálada ho může uzdravit. Často se bojí finančního krachu nebo ztráty někoho, koho citově potřebuje. Je-li ohrožen jeho pocit bezpečí, ať v bance nebo v srdci, může se propadnout do deprese, která podvědomě vyvolá chorobu nebo zranění. Jeho aktivní představivost dokáže být natolik morbidní, že přemění lehkou nemoc ve vážnou nebo chronickou. Když má ponurou náladu, reaguje špatně na pozitivní výroky. Tehdy má sklon si myslet, že s ním málo soucítíte. Ale soucit je to poslední, co rak potřebuje, když je nemocný, ať si říká, co chce. Pokud si totiž pěstuje melancholii a chmurné představy, přivolává skutečné problémy a bude mu trvat 2x tak dlouho se uzdravit. Nejzranitelnějšími částmi těla jsou hrudník nebo prsa, kolena, ledviny, močový měchýř a kůže. Hlava a obličej jsou také citlivé, stejně tak žaludek a trávicí ústrojí. Radci v podstatě vynalezli žaludeční vředy. Ale ti, kteří si udrží klid a využijí svého skvělého smyslu pro humor,
pro překonání nepříjemných nálad si mohou zachovat dobré zdraví až do vysokého věku. Rakové, kteří chytí štěstí za pačesy a nepustí je, mají sílu lpět na životě se stejnou vytrvalostí, s jakou tíhnou ke starým novinám a chňapkám. Veselost, optimismus a smích, užívané denně ve velkých dávkách, udrží tělo i duši raků zdravé. Rak reálně pocítí to, co si představuje. Žádné jiné znamení nedovolí negativním myšlenkám způsobit nemoc jako rak, ale žádné jiné také nedokáže takové zázraky sebeuzdravení. Je to podivný rozpor a jistě by všem rakům nesmírně prospělo o něm uvažovat. Hodně raků má rádo zahradničení, umějí vytvořit krásné zahrádky, které s láskyplnou starostlivostí ošetřují a zalévají. Většina z nich má stejně tak dobře rostoucí bankovní konta, která opatrují se stejnou oddaností. Peníze se raků drží a jim to dělá dobře. Utrácejí velmi skromně, mírně řečeno. Dokonce i s impulzivními vlivy v horoskopu si budou udržovat slušnou rezervu pro zlé časy. Když vám řeknou, že jsou na mizině, znamená to, že jim zbývá posledních pár tisíc. Pro ně je to však zoufalá situace. Nikdo nedokáže spravovat finance lépe než rak. I když bík, kozoroh nebo panna jsou v těsném závěsu. Jsou odborníci na akumulaci jmění, které se pod jejich rukama rozrůstá jako stromy a květiny, které pěstují. Jen málo kdy se stenčí nebo jim proklouzne mezi hbitými prsty a rozhodně je neuvidíte, jak vyhazují peníze oknem jen z čiré radosti, že se jich mohou zbavit. Jejich štědrost přečí jen opatrnost. Přesto bude rak rád cokoliv sdílet s někým, koho má rád, je-li onen dotyčný potřebný. Dítě ho však dojme natolik, že se vzdá nějaké částky, ale prodavač, který předraží plechovku fazolí o 2 centy, to pořádně slízne. Jídlo představuje pro raky jistotu. Ať ho snědí nebo ne, cítí se bezpečnější, když jim spíš přetéká zásobami. Pouhý hovor o jídle stačí, aby jim zajiskřily oči, a příběhy o hladovění je děsí. Dělají si velké starosti o hladovějící a cítí se zodpovědní za každý prázdný žaludek světa. Mrhání potravinami je pro tuto osobu zločin. Dostanete vždy přidáno podle libosti, ale nezapomeňte všechno sníst. Obě pohlaví mají silný mateřský pud. Neustále se snaží do vás dostat teplé jídlo nebo vás pečlivě zabalit, abyste nenachladli. Raci opatrují své přátele a milované jako děti a drží nad nimi ochrannou ruku. Je těžké odhadnout, co působí na city těchto lidí víc. Děti, jídlo nebo peníze. Rakova citlivá povaha je chráněna tvrdou ulitou. Má dost rozumu se vyhýbat bouřlivým vodám. Polovinu času žije na souši, druhou polovinu hluboko pod vodou. Nosí zářivé, zlatavé nebo lesklé barvy měsíčního světla a schovává své silné emoce pod světle zeleným, lila nebo levandulovým nádechem skromnosti. Každý rak je do určité míry postižen měsíčním šílenstvím. Tito lidé znají tajné místo, kde mezi kosatci rostou 2 lilie a 7 bílých růží. Někdy jim vzpomínka na tuto vzdálenou zahradu přivodí výbuch smíchu. Občas u nich vyvolá smutek a pláč. Při čekání na příliv, který vyplaví na břeh jeho stříbrné sny.
rak trpělivě sbírá smaragdy, perly a měsíční kameny, které jiní ledabile odhodili do písku.